Já vás vítám u videa, kde vám ukážu, jaké knížky mi přibyly za leden. Tento měsíc jsem myslel, že když mi v prosinci přibylo asi 8 knížek, takže tenhle měsíc to bude míň. No a on je to skoro dvojnásobek. Mám tady 15 knížek. Takže jako první tady mám trilogii. Je to Psycho 1, Psycho 2, Psycho 3. No, takže takhle trilogie krásná, už se těším, až se do toho pustím, protože tohle je podle mě klasika a pro milovníky hororu, jako jsem já, to nesmí chybět v knihovně. Tak, teď se pustíme na Stephena Kinga. Začnu knížku, kterou mám jednou. Slyšíte dobře, jednou. A to je Blaze, kterou napsal Stephen King pod pseudonymem jako Richard Bachman. Obálka je nádherná, jako o tom žádná. Kromě štve, že tady je teda ten Richard Bachman a ne Stephen King. No, a teď knížku, kterou mám dvakrát. A nebylo to žádný nedorozumění, já ji chtěl mít dvakrát. Mnoho z vás ví, že miluju knížku To od Stephena Kinga. Tak ji mám. Ale mám ji i podruhý. Mám ji dvakrát. Tuhle knížku, je to jubilejní vydání, jsem měl jako první a je to nádherný. A protože já tuhle knížku chci číst ještě jednou, někdy na podzim, tak jsem si ji koupil podruhý a to jsem si koupil v tomhle paperbacku, protože já oficiálně paperbacky mám radši. Takže mám takhle krásně nevím teď. Takhle mi to krásně zdobí knihovnu, mám je v oboje dvoje. A ten román, kdo nečet, takže doporučuji od Kinga si přečíst, ale jakoby celý pan Stephen King stojí za přečtení. A tento měsíc jsem si udělal zásobičku Agaty Christie, protože neměl jsem jí tak dost, skoro žádnou, tak jsem si řekl, že královna zločinu, královna detektivek mi v knihovně chybět nesmí, takže jsem si od ní vzal 6 knížek. Začnu knihami, které jsou jak od ní, tak je napsala s někým, že mají 2 autory. A to jsou knihy Vraždy s monogramem, to je od Agaty Christie a Sophie Hannah, doufám. Poté tady mám ještě knížku, kterou napsala s Charlesem Osbornem, a to je Nečekaný host. Knížka, na kterou jsem čekal strašně dlouho, jakoby na znovu vydání, protože tahle knížka je všude chválená, mamka ji četla 2krát, protože ona ji měla půjčenou z knihovny a ta tuhle knížku miluje. A já jsem si řekl, že si taky přečtu a že ji chci mít doma. Jsem si ji pořídil, je takom vydaná nově, 2017. A je to 10 malých černoušků, je to pro mě nejočekávanější knížka za leden, vlastně dá by se říct i za jaro letošní. Pak tu mám knihu, na kterou mě přivedl kamarád, a to je Záhada na zámku Styles. Jo, a je to teda s Herculem Poirotem. Pak tu mám knížku, kterou jsem viděl na bazaru za 40 Kč plus poštovné, takže tu jsem tam nemohl nechat a je to Smrt staré posluhovačky. Pak tu mám další knížku Agaty Christie a to je Proč nepožádali Ivance. Ta byla ve své za 79 Kč, to vám taky nechat nemůžu, když je to Agatha Christie. A vidíte ten rozdíl, že vlastně ten podpis tady dole je vlastně tady takhle vytištěný. Tady je Ikar, ten tady není. Takhle z boku je ten Ikar nahoře a tam není. No. Teď už tady mám poslední 4 knížky. Když jsem viděl ve slevě Johna Luce, tak to tam samozřejmě nechat nemůžu, protože John Luce jako je výborný. A to je Zvrat. Je to krásná bychle za 99 Kč, to tam prostě nechat nemůžu a už se na ní taky těším. Ale až někdy na podzim, protože John Luce mi ladí až tak jako když je podzim, když je září, říjen, listopad. Tak až tam. Takže Johna Luce já výhradně čtu jenom v září a v říjnu, listopad už moc ne, no. Protože na ty jarní měsíce mi přijde hodně takový tajemný a brutální. Potom jsem zašel do levných knih a mám tady klasiku, co se týče hororu, teda aspoň já si to myslím. A to je Jáma a kyvadlo a další fantastické povídky od Edgara Allana Poea. Ano, jsou to povídky krásné, vlastně i to písmo je takové
prostě od sebe, že to bude číst hodně rychle. Já se na to strašně těším, cena jsem to za 49 korun a Edgar Allan Poe, myslím si, není co řešit. No a pak to mám knížky, kterých jsem strašně nadšený. To jsou jako fakt bychlé. A jsou to také povídky. A to je z Upířích archívů 1, kniha první, a z Upířích archívů 2. Na tyto knihy jsem dělal unboxing, budete ho mít tady. A jsou to teda upířské povídky, kde mě tady nadchlo, protože jsem nevěděl, že tam má být Stephen King a on je tady. Takže to jsem byl úplně Je tady samozřejmě i Edgar Allan Poe. Tady. Jo. Je tady... Měl by tady být i Beaker, ano, a Bloch, Robert Bloch. No takže to jsou takový ty autory, který jsem nejvíc nadšený a jsou to opravdu bychlé. Tato jsou knižní přírůstky za leden, jsou opravdu veliké. Já jsem si jistý, že v únoru moc kopat nebudu, i když vím, že mi asi 4 knížky ještě přijdou. Ale ne, už opravdu budu mírnit a budu začít hodně číst. Budu muset začít hodně číst. Tak jo, to by bylo všechno, mějte se krásně, čtěte hodně a ahoj.